Jo lidi, vítejme z tohle videa, tohle to bude reakce na Domek v rap, epizoda 5, jdem se na to vrhnout, máte 51 minut, delší to dělat nemůžete, co, vole? 51 minut, to bude reakce, jdou prdele, jdem na to. Mám se k tomu vyjádřit? Můžu se k tomu vyjádřit? Aha. Ne? Dobře. Je mi jedno, co si myslíš. A třeba 20 tisíc, víš co, dělej lové, vrážko. Po roce Ego, ahoj. Zajímá mě, jako jsi měl cestu do Prahy a samozřejmě, jak se těšíš fakt, na vystupy. To zaujíma. Zajímá mě to, opravdu mě to zajímá. Dobré, ďakujem, ale neverím. Oh shit. Takže měl jsi dobrou cestu, předpokládám. Dobrá je na trojku. No, tak sedí to? Trojka, dobrá. Nie, jednotku. Dobře. No, mal jsem výbornou cestu. Prepáč. Další Robin Zoot, co v tvém životě nějaký zásadní události za posledních pár hodin, dní? Jasně, gratulujeme. Abych pravdu řekl, ani ne. Gratulujeme. Narodila se mi druhá dcera a jestli dneska tady někdo nebo... Gratulace! Rapeři jsou plodní jak hovado. Ale proč jak babi se vám dali? Pouze dobrý rapeři jsou plodní jak hovado. Ano, chtěl bych sem dneska najít talent, jestli to bude stát za hovno na servise a... OK. Lívne, půjde do hajzlu, vole. Jdu pryč. Yes. Let's go. A samozřejmě poslední po roce, Homer, what's že up? Tady stál loňský what's rok. What's up, shout out Homer, že přepočítal kolik 100 tisíc jakoby na káli trávu, shout out. V roli moderátora. Shout out, shout out, jak píče, shout out. Upgradoval na roli po roce, tak jak se na to těšíš. Ahoj Veroniko, těším se na svou roli moc. Netěším se moc, uvidíme, co nám tu chlapci předvedou. Už minulé kolo bylo vlastně super, že tam bylo kopec talentů. A tak dneska se to ukáže na stage, je to jiné než ne. Než... na videu, víš čo. Tohle to byly naši poroci, my se jdeme už podívat na první vystoupení z týmu Robina Zoota, je to Schlesinger. Let's go. Čau, jsem Schlesinger a je mi 19 let a věnuju se hudbě 4 roky. Do soutěže jsem se přihlásil, protože jsem minulý rok nepostoupil, tak to jdu zkusit teď. Hudbě jsem se dostal tak, že jsme nahrávali ze srandy nějaký pokoj tracky a vydali jsme to jen tak, mělo to docela dost úspěch, tak jsme to pak začali brát s klukama vážně. Vyhovuje mi víc asi studio, protože tam mám volnost a můžu se tam dělat, co chci a můžu dělat věci. Ale lidem bych zkázal, že sledujte Domek, protože tady to někdo ještě nikdy neudělal, tady tu soutěž a je to dobrý pro... Shoutout Domek. Hej. Show me. Hey. Yeah. Shoutout za Uptempo, hezký potek, smě. Nikdy nebylo podstatný, jak my vypadáme. Navždy spojený s hudbou a to ti přísáme. Nikdy nebyl jsem von a být, teď to protáháme. Dostávali jsme výsměch, koukej co děláme. Musíš mít hlavu vzhůru, já otrhávám kuru. Dávám ti výsměch za všechny lidi moje. Co protočím na ulici, dávám zas do toho. Řeším moje věci, jenom ne věci okolo. Já byl jsem dole, spal na ulici, já. Se poslední prokašel jsem dál a ano to jsem já. Co pro ostatní cípne, ale nevím jestli se mi vrátí, co do nosu vlítne, já. Tak to byl Schlesinger, Robin Zoot Rider, pojď tady mezi nás. Okay. Jak seš kolikrát ještě budu střídat. Spokojenej se svým výkonem. I tahle reakce bude hodně zajímavá, ale si myslím. Tam... Ta bude hodně zajímavá, hodně dlouhá. Mám hodně stresu, ale jsem spokojený. Neměnil bys, dal jsi do toho 100%. Snažil jsem se. To je důležitý. Co na to ego, na tenhle výkon? Pohodička, brachu, pohoda. Repoval si trošku tak, že jako keby si včera skapal, by povedal můj kamarád. Rytmus, ale je to styl, je to určitě, je to štýl. A já to rešpektujem. Čiže chcem upriamiť pozornosť na to, že nebol skaprený, iba je to taký štýl. Díky. Super, co na to Robin, jakožto tady Schlesinger je rider tvýho týmu, co na to říkáš? Bro, máš v sebe víc, ty vole. Řekla jsem tě to u té zvukovky. Rapuješ o tom, vole, do píče, že jste neměli co žrát, vole, tvý boys, že bojí za ně. Kámo, když se bojuje, musí se umírat, ty vole. Mohlo to být lepší za mě. Jo, jako...
Podle mě ta Trema udělala hodně, kámo. On by to sem dal nejlíp, kdyby byl třeba... No já to beru podle sebe, já bych tam asi musel zhulit, abych tam šel. A něco dal. OK, teď Homer, jaký je tvůj názor? Nezhulit úplně, ale jakoby zahulit si. Jako mohlo to být určitě lepší, no. Máš ještě podle mě před sebou veľa roboty. A tu soupravu na sebe máš Schlesinger? Jo? Zabil. Boler, kamo, tak to cením. Tomáš, vole, solidných 7 bodů máš ode mě. Ale potřeboval jsem trošku dostat tou hudbu do ksiktu. To má podle Nicole Schlesinger. Schlesinger. Podle Adidas. Schlesinger, ne? Proč to jméno? Podle Adidas. Aha, OK. Dobrý, to je dobrý. A co dolar na výkon říká? Hele, za mě, brácho, trošku tam byla cítit tréma, víš co? Jak řekl Robin, brácho, musíš na to přitvrdit, když tam rapuješ takový téma, podle mě. Dá do toho nestydět se, bro, nemáš čeho se stydět, brácho. Yes. Díky moc. Co říkáš na výroky poroty? Chtěl bys jim oponovat? Vynadat? Ne. Let's go. Čau, zdraví tě Števko, Fridek Místek reprezent, 130 kilová flow, okay. Je mi 24 let, okay. Budu dělám o 14. OK. Števko, mi říkají od mala, v rodině, kamarádi, všichni známí, známí známých, takže nebylo ani třeba přemýšlet nad nicknamem. Přihlásil jsem se do soutěže v rap, protože nejsem tuctový, dokážu dát sloku na jakýkoliv beat, chtěl bych se zviditelnit a ukázat, že na to mám. Zvláštní, že jakoby každý má úplně ten nickname jakoby nějaký význam. Nopi znamená to, že jsem si prostě v hlavě vymyslel postavu, která se jmenuje Nopi. A Lukáš je moje minulý já svým způsobem, takže nemám rozdvojenou osobnost, ale mám to takhle nastavený, protože Lukášovi jsem nevěřil, tak věřím Nopimu. Mám muzikanty v rodině, každý zpívá, tančí, hraje na nástroj. Je to vrozené. Vyhovuje mi více stage než studio, protože jsou tam lidi, můžu se s nima bavit, udělat show, vydat ze sebe a je to zážitek. Myslím si, že jakoby význam, kámo, si můžeš udělat. Když tam najdeš nějaký, ve všem můžeš najít význam. Dělá mi to radost. Chtěl bych zkázat, že je to tady, dám do toho všechno. Fridek Místek musí jít hore, ať si užijou tady tenhle ten děj, který se tu odehrává. Zdravím Lucerna Praha, jsme tady! Hey. OK. Spin that shit, bro. OK. Hey. O 14 let odvážený reprák. Špinavá ulice vždycky byla moje sestra. OK, tak ten tam přišel tak král. Každý den čekám, když spadne má hvězda. Dobré. Chci dělat hudbu a nikdy nepřestat. O 14 let odvážený reprák, černobílá headcam s mikrofonem běhá. Povaha hezká, čestná deska, nechce přestat, doma jen kuprskat. Špinavá cesta, kluská stezka, zmrzla jak zmrzká, smůrná jak zmrzká. Chci tu jen zůstat, nápady mrzkat, vyhrát půzka, zarábat půsta. Přesto jste mi nikdo nevěřili, smali se mi jak debili. Všichni jste mě podcenili a nikdo neocenili. Vůbec se nepochopili, že počítám na vteřin. Mě před sebou ty imbecily nadabali, že se vcíli. Kteří vědí, že mám hudbu od malá rád, jinak tu nevzdám. Ty se začuvat, stojím na nohách, pevně na zemi a netvrdím, že jsem vězda. Takže ne... Bude si dal jejo, naběh tam. Zapojím mu věkeci a jsou komentáře, chci s ním vždy vydat srdce milionářem. Ty jak neposloucháš a neposlážáře, kterých je tuto nejde děl, že do tvá. Že, Fridek Místek reprezent. Okay. Ty zmrde. Píčo. Dolar. Klasika. Pičo. God damn, Štefko. To byl nástup. Už vystupoval někdy. Já si nejdi čokoládu, abych se uklidnil. Jest, něco mám za sebou. To úplně nastartovalo. Tak co říká Dolar Prince, je spokojený. Brácho, ty tady koněm. Byl klid, před natáčením ty si přišel a pš, brácho, tady to bouchlo. Bro, zajebal si. A i když jsem myslel, že už přestaneš ještě víc si to rozjel, brácho, že bu, začal se tam sázet, brácho, si zabil moc. Bylo to úplně, že super, všetko, co povedal na kolega. Kéž by bol rap spravodlivý, alebo keby bol spravodlivý, tak by to tak bolo, že by si takí ľudia ako ty, že by sa im daril. Ďakujem moc. Ja rozumím egovi jakoby nějakým způsobem, nebo rozumím mu tak podle sebe. Nerozumím mu na 100%, ale vím, jak to myslí.
protože rap je přece jenom ovládaný trošku marketingem, jo. A trochu image. A trochu je v tom hodně víc věcí, není to jenom rap. Jsem v píče, bro. Jako, já jsem je taky. Goddamn, já se pamatuju, vole, když jsme koukali na ten tvůj klip a byl jsi tam s tím chábrem, vole, u toho paneláku, říkal jsem se, ty vole, že přešel jsme takový smutný v tom klipu, ale teď se kámo přešel a úplně v píče jsem z toho. Hmm. Co Homer? Donesol si totálnu energiu na stage, hned jak si došel, prostě dal si, či tu někdo je, všetci prostě, aj kameramani podle mě robili bordel. Chceš to, vieš dobré repovat a jako myslím si, že má na to možná i máš, jako bol si fakt dobrý. Děkuju moc. Kámo, rap, prostě rap. Zabil si to, brácho, fakt moc. Jo, Štefko, dobrá práce. Držíme palce. Díky moc. Mámoj. Shout out. Mně se líbilo, jak kámo najednou zůstal stát a jo. Soustradil se na to a bylo moje rozumět, jako. Jo, jo, jo. Dobré, ale fakt dobré. Tak, volám se Edo. A nickname Esqual. Pochádzám z Bratislavy. Mám cením, že každý je jiný, kámo. To se mi líbí. Nikdo není stejný, kámo. Jak lidi se potkávám denně, kámo, když jdu na vlak. 25 rokov a hudbě se venujem, čo vím, od dětstva. Zabil Freak McKinnu, kámo. Už dávnejšie som bol, že nejaké pesničky sa mi páčia. Chcel by som robiť niečo podobné tomu, tak som sa to pokúšal nahrať. A teraz som to tak pojal. Má dobrý outfit. Oficiálnejšie. Tak bral som to hlavne ako niečo, kde sa môžem nejako ukázať viacej ľuďom. Ty detaily na ten fit, ne? Viem, že The Make má nejakú sledovanosť. Tak v štúdiu má, by mať človek ten svoj mood z toho, že v podstate robí niekde, má tam v podstate takú kreatívnu flow. Ale zase zo stage-u tí ľudia, tí fanúšikovia dávajú nejakú energiu tomu umelcovi, takže ho to v podstate baví a polepší dokonca ešte vie nejaké pre nich zahrať. Shoutout Trap Life Studio. Let's go. Let's go. Wow, na byte kráča mi patrí, najviac ma baví strať hejterov, jak sa mi darí. 25 mám, ale cítim sa do starší. To, že si dáme čekané, znamená, že si mi braší. Vždy, keď je so mnou, tak jej úsac úplne haraši. Možno by jej prospelo ísť na samotku asi. Punchlines, aké starostaky, voj ti domiť si oči. Dobrým ľuďom rád povám, nepýtaj sa, čo si. Otvor dvere a napusti čerstý vzduch, prosím. Smrad, porad, tak štúdiu, hlava sa mi točí. Okay. Nezajímavé od DG, šabenc, odby, robí lepším. Sorry. Ne. To, čo sa, iba čo mi patrí. Všetko, čo si bereš osobne, za to môžeš len ty. Nemám v pláne sa s tebou byť, na to som moc pekný. S kokotkami sa nepretekám, za to noc, sorry. Celú noc som up, čuduje sa mi žnižení. Pufujem zasa, nech sa cítim ešte vyššie. Upozornenie oznámilo, že braši zbehni pokys. Má takovou úplně klidnou flow. Podávám si ruky, no na zvorilosti ma niet. Koko, tebe to kúruje. Michigan flow. OK, ďakujeme za info. Strašnej flow, promiňte. OK, to byl Esqual. Strašnej flow. Jakože, jak to myslel? Jak jsi spokojený se svým výkonem? Víme, jak to myslel, to mě zajímá. Tak trošku mi něco vypadlo, ale dalo by se lepšie. OK, uvidíme, co okay, na to porota. Okay. Začneme dolarem. Yes, hele, dobrý. Dělo, dobrý dělo. Dobře jsi to frajer, tam sekal, kao. Házel. Dolar je hrozný frajer. Jel jsi z toho šlo vidět, jsi na to makal. Bomba, za mě dobrý. Už si viděl, aby porocal, ne? Někomu skákal do toho. Ale bylo to skvělé, bylo to extrémní new school. Hovoríš Michigan Flow, si nás na konci informoval. Ještě máš taký stoický výraz. Extrémna frajerina. Jo, no. To je to, proč žijem. Jo. Já jsem prvních tak 5 vteřin přemýšlel, co se vlastně bude dít. Byl jsem takový dost překvapený. Ale jako já to cením, to, chtěl bych takhle rapovat, tak kámo, je to Kámo, já jsem třeba včera nahrával věc a zní to nějak takhle. Já to nepustím. Mám tady pustit to, vole. Je to úplně od věci, jo, vůbec to ne to, ale pustím vám kousek. Já pro info, kdybyste nevěděli, já se taky věnu nějakým způsobem, taky dělám tracky. Studio, come on. To
to, že venku hezky, neznamená, že je ten svět hezký. Každý den doma seděl, já klikal jsem na escape. Nevím, jestli na kompu, kámo, spíš vole v hlavě. Nebyle pohni, pohni se, nebyle pohni, pohni se. Nebyle uhni, uhni me, nebyle, nebyle, mám dost staminy. Já nikdy neminu, držu špičku. Je mi jedno, jako máš rodinu, jestli píčo, tvoje máma je Češka, Slovenka nebo Ukrajinka. Je mi to fuk, tvoje barva kůže je lid, jako kdyby si dal mi kredit. Ano, nenech se nikým poslat šudy hyene. Krysy píč, co malou hovna mi do hlavy. Od malička každý den ztratil jsem ego, ztratil jsem sebe. Teď jsem zpátky jde debile. Kdo mi se palil sami, já sobě neviděl do hlavy. Pomlouvám se, sorry mami, teďka vidím v obě strany. Nemusím si na nic hrát a nemám problém se přiznat, že mě ovlivnili lidi, že mě ovlivnili internet taky. Dělal jsem chyby, hodně jsem strávil, hodně jsem ztratil, hodně jsem vyhul z marem trávy, ale teďka to vidím, vidím v obě strany, nejsem rozmazlený zmrt, nejsem No, a jakoby má to... Ty na nic rád a nemám. Strávil, hodně jsem ztratil, hodně jsem... nejsem. To, že venku hezky, neznamená, že ten svět hezký. To, že venku hezky, neznamená, že ten svět hezký. Takže tak, tam můj... To ještě to není vymixovaný, vymasterovaný, ale to je jenom pro info, no, jenom to vám to chtěl. Frářena, vola, flow, mám v píče flow, vola, dobrý, za mě dobrý. Yes, bylo to good, podarilo se ti to víc než na zvukovke, tam si do toho nedával tu energiu, ale teraz tam došla a zase ti ale vypadl text, takže jako... Nie, tak já jsem mu do toho skočil. Aha, no, takže kvůli Egovi, no jasné. Ale udržal to, takže ještě to udržal, neviem. Toto si nehaj pre svoj tým, jo? Prepáč. Ale ne, práve dobre si to hejpol, mne sa to ľúbilo. A keď ťa to vyviedlo z miery, tak to je tvoja chyba. Naučím sa do budúci. Ale good, páčil sa mi ten flow, jak to bolo vždycky, že... A good. Prostě Homer. Yes. Ale viem, že ty robíš viac ako autotunové veci a takéto srandy, takže to, čo si tu predviedol, bolo ako adekvátne, ale verím, že máš akoby troška inú cestu, ktorú sa chceš posúvať, ale good. Tak jak to bolo s tým textem? Zapomňal si nebo za tomu, že ego? No. Mám druhý pokus? No, jak to bolo? Teď si rozmysli, jak odpovíš. Pojď, na to som tu. Druhý pokus. Jasné, tak daj ešte, dobre, kľudne, daj ešte. Dáš? Tak môžeme ešte raz? Ale bez beatu. Lebo potom to budú chcieť. Tak ale musíš mi beatboxovať. Iba tú časť, čo ti vypadla. Ego ti za beatboxuje, to je jasné. Jo. Díky, bro. Kurva. Klidně daj, co chceš, si reper. A tu na je to hip-hopová súťaž. Ono, kámo, on přemýšlí nad tím, jak se rozhodne, kámo, to je chyba, kámo, jestli se rozhodne, ty pičo, já to znám, vole, kámo, mám tady, smajlíky jsou sice z Pinterestu vytetovaný, ale kámo, já jsem mega nerozhodný, kámo, a to je chyba, je to věc, kterou chci zahodit, vole. To nevypadlo, teď už to bylo, počkej, keď chceš dát ještě něco, daj, toto je hip-hopová súťaž, tu není, víš, žádné úzké pravidla. To je všetko. No, zabijáš. To stačí. Už ho netráp. Já jsem mi, že naložil. Dobrý. Ne, v srandy. Úplně sem. A ještě na gáče, víš, že vyzeral v pohodě pritom. Dobrý. No. Dobrý to bylo. Celé vončuk. Celé si mu to pokazil. Takže já jsem Tokyo Fokyo. Mám to na krku. Je mi 25 let. Shout out. Pocházím z Prahy. Hudbu dělám od svých 16 let. Studovala jsem roku operu na konzervatoři, takže mám pojem o hudbě jako celku. Okay. No a rap dělám 2 roky. Z toho první jsem si produkovala vlastní album v Abletonu a druhý rok jsem zakládala vlastní crew Cyberdolls. Tokyo Focus vznikl, když jsem studovala 2 roky právnické střední, kde jsem zjistila, že tenhle obor absolutně není pro mě a že spousta učitelů mají velice špatný přístup k žákům, takže když mi něco říkali, tak mi v uších znělo tak jo, ale fuck you. A z toho vzniklo Tokyo. Tak to je hodně hustý. Za Němka.
To má příběh, to co? Vlastně teď chci investovat do kvalitního albumu, který jsem chtěla nazvat Safír, ovšem Viktor Šín mi to teďkon vzal, tak uvidíme. Ale rozhodně chci kvalitnější zvuk, kvalitnější vizuál, protože když něco dělám, tak pořádně. Myslím, že základ i ve studiu, i na stage je mít opravdu tím lidi, který znám, a dělat to jako z klidu, protože z klidu má vznikat vlastně hudba, pak je úplně na jiném levelu. Jakmile tam ta nervozita, tak je to opravdu něco jiného. Teda mám určitě zdravím svoje lidi. Jakože v Čechách je to náročný, protože lidi radši počkají na to, až něco pokazíš, než aby tě podpořili. Mi trochu přijde a byla bych hrozně ráda. Kámo, podpory je tady hrozně moc málo. Ty si všechno musíš od základu, kámo, sám. Kámo. Málo kdy ti kdo pomůže, si myslím. Já to taky v životě, je to všude. Píči. Ale musíš spoléhat na sebe, nesmíš spoléhat na ostatní. Rádi bychom se navzájem podpořovali a nesoudili se. OK, beat, I do wait, OK. Na rameni anděl, na druhým čert, zavřeli ptáka v klec, jenže on se ven. Realita prej, tak proč cítím to jak sen, nepamatuju si jediný z vašich men. Stojím u pramene, přitom hynu žízní, nebo obklopuju se totiž fejkovou přízní. Používám slova jako nějaký fucking retard, aspoň drž se nemám místo gigabar petard. Je to moc under, je to moc pod zemí, chtěj ty vlezí zráčky, nechtěj to čarovný. Tak jim to dejte, zavřete se do kleci, prokopem ten tunel, ty nikdy nepoznáš ten pocit. Já tohle nechci, nechci nepoznatelný blbej pocit. Nechci bejt louka, nemám to v povaze, jak se ti běží, když máš kouli na noze. To mi nejde, ne, to mi nechutí, chci to mít dirty, chci to mít nechutný. Zracený na ruby, známka funku, je-li to moc hard, poterač ze sekce folku. Yeah. Už to máš za sebou, tak teď uvidíme, co na to porota. Začneme od Ega. Jo, podle mě super, ty jsi nám posílala klip, kde jsi byl. Chyba v tom nějaká energie, mi přijde, že v tom chyběla něco navíc ještě. Byly jakože čtyři babizně, mně to připomínalo trošku taký K-popový princip, oni toto robí tak, že jakože začnou jako skupina a potom se rozdělí. A to mi přišlo zaujímavé, tak bylo to super, rapuj ďalej, rozvíjaj svůj talent, máš rytmiku, na skúške to bylo, keď dáváš uvolněně, tak a to všetko vytrénuješ, vieš. Já jsem mile překvapený, já jsem milovník toho, když mi beat dává kopačky do hlavy, takže... Já taky, kámo. Super já taky, to mám to rád. To mě potešilo velmi, projev se mi líbil, myslím si, že jsi hotový produkt v podstatě. OK. Vršek se... Yes, jakoby... Nechám inspirovat, taky se to vemu na show, vypadá to dobře. Tak nechceš, že by si to, to pak dá, že by si to oblikl na konci? OK. Ne, já jsem spokojený, fakt jsem spokojený. Byla autogramy až na letisku, chlapci. Děkuji. No, můžeme ale souhlasit, těž mě to bavilo, dobrý beat, dobře se o něho nadělila. Jo, bylo to good? Dělo, dobře vypadáš, dobře si to zajela. Hmm. Za mě asi nejlepší zneška. Takže to byly samý slova chvály v podstatě. Jsi překvapená, nebo... Ne, jo, já jsem hrozně v rozplacích, úplně překvapená, já je všechny jako hrozně cením a když mi mluví přímo do obličeje a říkají tak hezký věci, tak wow, krásný. To je skvělý, takže my se těšíme ještě na switch vršku s Robinem, na to si určitě všichni počkáme, máš to za sebou dobrá práce, takže... Moje jméno je Tian Moon, mám 24 rokov a hudbe se jmenujem come on. Asi 8 rok. OK, hrozně dlouho všichni dělají hudbu, to zajím. Moje jméno je, reálne je Christian, volal som sa najprv, že Chris, alebo Chris sa to písalo. A robil som akože taký tvrdší rap a potom som prešiel na trošku niečo melodickejšie. Mm. Temnejšia tvorba trošku vtedy bola, takže Moon, mesiac. A ne. Myslím si, že to dobre znie ako aj značka do budúcna, ako brand. Myslím, že nopis znie dobře ako značka. Že som sa prihlásil, pretože si myslím, že by ľudia mali vedieť o mojej tvorbe. Prišlo mi to ako dobrá možnosť sa odprezentovať. Chcel som byť DJ najprv, potom na škole, na strednej som mal skupinu, dvaja chalani rapovali, ja som im robil beaty, produkciu. A nejak som sebe cítil proste, že by som chcel byť trošku viacej na vyslení. Začal som si písať texty, nahral som prvý track. 8 rok
způsobem a myslím si, že to jde s tím správným směrem. Na stage mám rád tu energii, keď sú predo mnou ľudia a vnímajú to, keď teda dávam live performance. Mm-hmm. V štúdiu sa rád halúzim zase. Shoutout všetkým ľuďom, čo organizujú The Mac v rap a aj všetkým mojim blízkym, ktorí mi veria. A divákom odkazujem, nech to sledujú, nech podporujú umelcov sledujú, a nové sledujú, talenty, podporu. Lebo si myslím, že všetci, sledujú, podporu, čo sú máme čo posílám pomôcť. Dál. Yeah. Já pušám vjebane bengre, musíš to vnímat, jak miluje muziku, doufám, že ma to neprejde, že ju nebudem robiť iba zo zvyku, na každého to je payday. Snažím se rozdávat lásku, kroniku píšem už několik rokov, tak aby som vybudoval autoritu, a keď sa pozerám na okolo seba, čo bolo fajn, padli sme sa radi, neintrigovali vážne, ty čo neboli tam nemôžu mať ani shine, jedna veľká rodina to bolo naozajstné, teraz je zvláštne, jak sa to rozpadlo, to miesto mŕtve, rodina preč. Berem ju na mesta, kde sme neboli toľko krásy, na okolo mi dobré robí, usmeje sa na mňa slzy, už nerovne život je sranda. Melódia, hudba je cesta, terapia, sa nepýta, všetko mi dovolí, tvoríme raj, prichádzame v konvoji dobrá, ba nezabíja, ba naopak posilný, dáva mi toho veľa, aj tak nesom povinný, vráti to späť, chcem dobrý pit, dobrý text, aby som mohol dobrý pit, povedz ty, ako sa nám dali lieky, moje bary, pohľad si ustaví, cítim sa ok, vítajte v raji, všetci ste vítani, moje meno Tian Moon, no name. Tak jo, Tyjane, ještě než se zeptáme poroty, co na to, ty už máš za sebou zvukovku, vzal jsi nějaký rady ze zvukovky do tohohle live vystoupení? Jo, jasné, děkujem Robinovi, vidno, že je profesionál. Gang, gang. Takže jsem rád za každou radu. OK, tak začneme rovnou největším rivalem tohohle Robin Zoot týmu, Homerem. Co říkáš na tohle vystoupení? Že za to, že to je Robin Zoot, to byla totálna sračka, ale jinak dobrý. Shout out, cold. Bavilo ma to, využil si tu minutu naplno, striedal si tam flowy, keď si dával rýchlo, tak ti bolo rozumieť, pak si dal pomaly, páči sa mi aj, že máš nejaké custom gate pravdepodobne, alebo niečo. Za mňa dobrý nástup, jak si prišiel, čekoval si DJ, víš co? Nacho, custom gate. Som udelal doma. Proházený nopy. Kalo ty z HMK, jsem si tam našel tohle. Jde vidět, že ti na tom záleží. Flow si vjel, sypal si to, asi vím, proč tady Robin tě vzal sem. Trošku líp po tom pódiu, ale tak víš jak, není tady hype, nejsou tady tisíc lidí. A ten hype musíš udělat. Lepší, ale mohl si víc, podle mě, to tady rozsekat. Dá tomu trošku o něco víc. Já mně se páčilo, jak si se rozbehol, teda potom. Ono je to dost ťažké aj pre profesionálneho interpreta. Prvá skladba, hej. Ja, vieš, to s kým sa zahraješ, to je jak s motorom. Je to originál jak s motorom, čiže ja tiež na koncerte repujem tretiu skladbu a už idem štvrtú, piatú bomby. A prvá, čiže to vždycky treba brať do úvahy, nech pozeráme akékoľvek vystúpenie, tak tá, keď máš iba jednu skladbu, máte jednu minútu, máte to veľmi náročné. Máš oné gace, čo sa ľúbia Homerovi, presne. Si vyhral. Tomu ver. Uveril som ti, že máš na to tam v poslednej štvrtine skladby, keď si začal tie flowy meniť, tak som bol rád, že to vedia Slováci. Ďakujem pekne. Tak co, Robine, seš rád, že sa dostal až sem? Som naprosto spokojný, rozhodne rapuješ líp než Homer. To si ešte nepočul. Myslím si, že vole, v mém týmu se děje to, že lidi umějí rapovat, umějí zpívat. V Homerovo týmu se bude dít to, že lidi budou dělat. A to se teďka nosí. Ale kámo, jsi v týmu vítězů, myslím si, že máš nakročeno k tomu to urvat celý. Slyšeli jsme dost chvály, jsi spoko s výrokama? Já jsem spokojený, určitě. Děkujem za feedback, jsem rád, že jsem tu, a že jsem dostal možnost od Robina být právě v jeho týmu. Dobrá práce, to byl Tion Moon. Díky. Ahoj, jmenuji se Nonem Molly a dělám hudbu cca 4 roky. Dělala jsem to tak nějak rekreačně, ale teď jsem se rozhodla, že do toho půjdu naplno. A můj přítel mě do toho začal hrozně hecovat, jakože pojď jo, musíš to zkusit. Yes, tak jsem si řekla, OK, tak já to prostě zkusím. A já jsem takový člověk, který
prostě občas nerad jde ze své komfortní zóny a řekla jsem si, jo, mám 4 dny, nahraju track, natočím klip a pošlu to a prostě byl to pro mě velký hec a prostě v životě se většinou nudím, tak jsem chtěla užít nějakou zábavu, takže tak. Když mi bylo asi 15, tak jsem měla kámošku, s kterou jsme rádi hulili trávu. A hulili jsme je strašně moc a prostě jednoho dne jsme... Rozumím. Přišli ke mně domů a já jsem si vzala hrnec a zapla jsem si na telce nějaký freestyle beat. Ten hrnec jsem si položila vedle toho jakoby reproduktoru a do toho hrnce jsem začala zandávat a v tom hrnce jsem měla telefon, takže od té doby vzniknul můj první track a řekla jsem si, že mě to baví. Chtěla bych dát shoutout svým učitelům, je to tady Not Chemo. Protože mi pomáhá s produkcí, pomáhá mi dělat vlastně sound a je to vlastně moje studio. Zdravím The Max, zdravím Porotu a můžeme to rozjezdit, DJ. Okay. Jsme pár daty, hvězda, ty demoni začaly mluvit. Líbilo se mi, jak jsi na začátku pozdravila Domek, jako jediná. Nebyla jsi nervózní trošku? A trošičku jo, možná to bylo poznaté na tom hlasu, že mi to tak jako vibroval. Jsi spokojená s vystoupením? A mohlo by to být lepší, myslím. Uvidíme, co na to Porota. Robine? Hele, to já strašně nechci být jakoby ošklivý, ale... Mě na tom nejvíc bavilo to, že si bereš nůž, to znamená, že kdyby jakoby by jsem potřeboval někdy pomoc, tak se tě rád ozvu. Okay. Ten text jsi psala sama? Jo, jo. Text super. Dáme bitku s někým. Podle mě jsi nevybrala správný track na tu minutku, plus ještě možno by si ho potřebovala troška naskyliť ty výšky a takto. Myslím si, že ještě na to musíš troška zapracovat, no. Já jsem tě vzal do svého týmu skrz ten track, protože mám rád takovej typ skladeb. Šla tam slyšet trošku nervozita. Ona s dolarem na featu by zněla hodně dobře. Což není ani jako chyba, co očekávat tady, že to tady takhle jakože... Bylo by to takový protiklady, víš? Bylo by to hustě. Víš, vím, jak se asi cítíš teď, ale za mě je pokračuj v tom, co děláš. Je to na dobrý cestě. Já jenom chci říct, že právě jsem si musela hodně vyjít z komfortní zóny, protože dělám koncerty, hraju koncerty a většinou je to na playback nebo na autotune a právě tohle byla moje první live performance jako čistě, takže... Musím ještě zeptat, ano. I rapuješ nějaký tracky? Jo, nebo... jako rapuju, mám nějaký drsný tracky a tak. A můžeme to slyšet ještě? Nebo máš to sebou? Mě by zajímalo, jak rapuješ. Ale můžu souhlasím. To zandat bez beatu. Tak let's go. Moje beat jsou FBI, na stage real ones, tíkaj se schovat za obrazovku, jsou over helmet z nás. Moje beat jsou FBI, na stage only real ones, nčis utíkaj se schovat za obrazovku. Moje beat jsou FBI, na stage real ones, nčis utíkaj se schovat za obrazovku, jsou over helmet z nás. Kruh se uzamyka, I gold one. Moje bad baby, půjdem být na krku ice. Tak zkusí nás rád, oni mají z nás strach. Jsem God dnes a dívám se se zhora do kabelek se sypulové, nemůžu se zase... Kazila flow tady. Měla v tom pokračovat. Měla tam dát nějaký jiný slova, kam? Real ones, ničis utíkaj se schovat za obrazovku, jsou over helmet z nás. Moje biči jsou FBI, na stage only real ones, ničis utíkaj se schovat za obrazovku. Moje biči jsou FBI, na stage real ones, ničis utíkaj se schovat za obrazovku, jsou over helmet z nás. Kruh se uzamyka, I gold one. Moje bad baby, budem být na krku ice.
tak zkusí nasrat, oni mají z nás strach, jsem gádnes a dívám se. Zkusí nasrat, oni mají z nás strach, já neznám krach. Sezora, víš, co něco? Kabelek se sypulové, nemůžu se zastavit, musím pořád jít dál dělat slovy přes mrtvoly. Každý den jenom practice, toxičit se nech pro sebe, jestli tě můj rap nebere, tak nevím, co tady děláš. Je na mé skladba, které kdyby, že tam je autotune, hned by to bylo jinde. A mně by nebylo zodpovědné to hodnotit podle minuty. Víš, kdo hodnotí to? Možno ano, možno taký nějaký výnimočný talent by zabil aj za tu minutu, hej. A to, čo povedali chalani, bola všetko pravda. Kebyže buď autotune tam nadrbeš, alebo musíš trénovať jak hovado, aby to bol prostě spev. A v jednej skladbe, keď si ešte není rozospievaná, tak to sa prostě nedá. A, takže si nemala šancu. Děkuju. Spokojená s výrokama porotců? Jo, já jsem úplně spokojená, jsem otevřená jakýkoliv kritice, jsem ráda, že jsem tady. A za mě všechno super. Děkuju. To byla Molly. Peace, baby. Čau, já jsem Kobe Ba, je mi 21, jsem z Krnova. Okay. Píšu už asi tak od 5. třídy, ale začal jsem se tomu věnovat asi poslední půl roku. Kobe Ba, moje první slovo, co jsem se narodil, že? Tak jsem prostě, první jsem vybral Kobe Ba, něco takového. Děda si toho všiml, tak si z toho dělal srandu, začal mi tak říkat od malička a prostě mi to zůstalo. Vlastně kamarád, co se mi staral o hudbu, dělá mi beaty, shoutout Trendsetter, tak mi prostě mě tam poslal, jenom tak náhodně, říkal, uvidíš, oni tě vyberu, no tak jsem se tomu jenom tak smál, říkám, tak jestli jo, tak si uděláme výlet do Prahy, no. No a udělali jsme si výlet. Odmála mě bavili takové básničky a blbosti jsem aj vždycky ve škole vymýšlel básničky, už první třídy toto. Tak jsem psal nějak pak texty, mě chytl rytmus, že je tak jak každého, ten kdo kecá, to je ten kdo říká, že ne, tak kecá. 2023 Báro Beř. Hlava pracuje furt, srdce mi bije jako život na maximum. A když píšu do beatu, tak motyli břichu mi kopou na branku. Nedělám nic, stojím u stánku na levou krásu s jointem a kráskou, co v tom má jasno. Za mnou chápři, co nikdy nepásnou. Milion špeku a litrý vodek. Rozdal jsem karty a vzal jsem si spodek. Nepatřím tady, co tady dělám. Jednou se zkouřím až tak, že odletím na Nový Zeland. No tak džala, hana a filino. Nejdu, takových bylo už milion. Radši jdem, zdechnu ty pičo, radši jdem. Nebo je mi na piču já. Chaloupky za kilo na hrudi tlak. Kolik jsem vytáhl, trefí tě šlak. Salut zvedám, připijím na naza, venda, dan, pičo, vytahl 12. Jdeme se projet, more, bude to senza, budu mít málo a stejně to benza. Galačen, čepno, kubanou sekne, když já se robí zástav, díke si trástá, savore, vás dá, zvuk, pro vás dá. Vyjďte se plíce, asi mám astma, nebo dobrý model. Tak máš to za sebou. Koukal jsi při svém vystoupení na porotce? Jo, koukal. Protože vibovali s tebou, tak jestli ti to nějak pomáhalo? Jo, jo, bylo to super. Tak Ego, pojď, začni. Jo, vibovat chlap s chlapem, když vibuje, to je... Pojďme vibovat, hoši. Je úplně super. Jasně, ale jo, někdo tak zarepuje, že to musíš dělat. Hele, odkud se jí zabijáku? Z Krnova. Yes, to je kde je to, jsem pan? Jo, to je kousek od Opavy. Od Ostravy to je asi tak 60 kiláků. Super, ty vole. Já jsem chvílema, ty vole, si říkal, je to české, vole, je to turecké, vole. Je to cigánský slang aj trošku. Já si myslím, že mě to zajímavý, jako bavilo mě to. Nevím, co bych tomu řekl, ty vole. Já jsem prostě rozuměl celkom. Jo, tohle možná pak přeloží. Ale dobrý. Za mě super vystoupení. Na piču total. Ne, srandem, bro. Bylo to super, super live show. Přišel si, dal si tam tu confidence, čo tu přesně na začátku chýbala, pak jsem ti to vytkol. Takže super a myslím, že si zaujal krásným drillovým prednesom. OK, to byl asi první drill, ne, co tady byl? Dobrý beat, znám. To máš z YouTube, ne? Jo, jo. A dobrý to bylo. Ty ho máš někde na albume, ten beat už vybratý, ale... Jo, jo, já jsem ho poslouchal. Půjď mi tam skáč, jsem ho poznal. A líbilo se mi ta druhá část, jak si rozjel tu flow, nevím, jestli to byl refrém, nebo... No, to je
To je takový 3-minutový track, kde já mám tak 3 nebo 4 fáze, víš jak. Jo, dobrý, to bylo nabitý, energie. Dobrý. Díky moc. OK, co říkáš na vyjádření poroty? Jsem rád. Spokojený se vším? Jasné. Až moc. Až moc, to byl Kobiba, díky moc. Díky. Chtěl bych to vidět s chábrama, vole, kdyby těch bylo na stage, vole, 15 a dělat různý. Ano. Myslím, že jsme si s Homerem neříkali, že jsem ho chtěl do týmu, ne? Jo. To je on? Yes, já jsem mu to pak jo, že jsme se hádali o něho. Čau, já jsem Nell O'Donnell, okay. Je mi 23 let, jsem z Brna. Do soutěže jsem se přihlásila, protože se snažím dělat hudbu už další dobu. Moc se mi jako nedaří se prosadit, tak jsem si říkala, že je to dobrá šance. Samozřejmě jako jsem nevěděla, že ta soutěž úplně je. Poslala mi to kamarádka, která prostě napsala, že se musím účastnit, že to už je to moje šance a že už prostě to dělám hrozně dlouho a že by mi to mohlo pomoct. Já jsem 8 let tancovala street dance. Tam to jako tak prostě je, ta hip-hop komunita a tady ty věci, ta, prostě, ta hudba do toho hodně patří, takže my jsme vždycky jako, když jsme byli třeba na soustředění, tak jsme si pouštěli beaty a dělali jsme si srandu a rapovali jsme freestyly. Tu hudbu fakt mám ráda a do toho se mi vlastně stalo, že jsem onemocněla a mám Crohnovu nemoc. A bylo mi v 15 letech vlastně řečený, že už to nemůžu jako dělat, protože je to fyzicky náročný a já jsem, mám mají odoperovaný už kus střeva. Hudbu bylo, jako já nevím, co budu dělat, když by hudba nebyla, no jako prostě hudba jsem já a je to moje jakoby druhá šance. Shoutout mým kamarádům, kteří mě do toho ukecali, tyjo, jsem úplně happy za tuhle zkušenost, jsem strašně vděčná a blessed, že jsem postoupila do typu 20. Uvidíme, jak to bude dál. Samozřejmě, když se mě podaří postoupit, tak doufám, že právě vy všichni, co se budete na to dívat, budete zrovna mě podporovat a já přísahám, že když to dopadne tak, jak to dopadne, tak já udělám jenom všechno pro to, aby jsme byli všichni tady spokojení. Oni na mě čumí, co ta holka umí, nechcou mě nechat mluvit, boys, nechte mě to zkusit. Oni na mě čumí, co ta holka umí, nechcou mě nechat mluvit, boys, nechte mě to zkusit. Dej mi šanci, dej mi víc, já chci peníze dělat bis, flexit tvůj, nosit a mít, a green na beatu my chceme snít. Dej mi šanci, dej mi víc, já chci peníze dělat bis. Nestíhám snídat, musím do práce, ne. Zatím nic nemám, nejde to hladce, ne. Život v pohádce, srazil mě pod zem a na zem. Nemám barák ani bazén, jednou to bude, já nejsem blázen. Konspirační teorie, co se tady kurva děje, tak to ne. Noční jízdy mě nikdy nesklamaly, Noční jízdy mě nikdy nesklamaly, ne. A lidi, co se báli, upřímně se nezasmáli, na hlavě s kapucí, já žiju s Crohnovou nemocí. Yeah. To byla Nell O'Donnell, hnedka na začátku si na sebe práskla, že Brno v Praze. Tak jak se ti vystupovalo na pražský stage tady před našima porodcema? Úplně výborně, jenom jsem rozklepaná, jak... jsem hodně rozklepaná, no je to nervozita, nejsem na tohle zvyklá, ale jinak super. Jsem ráda i za tu sestavu, která tady je, takže jo, dobrý pocity mám. Super, z toho si nic nedělej, že jsi nervózní, nejsi první ani poslední. Začneme Robinem. Tak ahoj, zdravím tě, jsem rád, že se takhle vidíme, protože s nám byla všem sympatická, myslím, už když se vybírali ty klipy. Takže jsem určitě rád, že jsme tě viděli naživo, co bych řekl k tomu. Já to mám takový složitý prostě s female rapem a čekám na to, až v Čechách bude rapovat holka a bude vysvětlovat. A hardcore. Prostě hard. Bude hard holka. Toho jsem se nedočkal, ale nebylo to špatný. Myslím si, že jsi ještě mladá, že jo? Je mi 23. Fakt? Hezky. Takže mladá. Takže mladá dáma. No. Ještě rapovat dál a myslím si, že to je jako v pohodě. Na dobrý cestě. Děkuju moc. Homer? Škoda, že jsi neukázala jiný track, lebo toto je to, co jsi nám aj posílala, ne? Tak jo? Já si myslím, že jo. Je to on, ale bohužel na základě vlastně... Měla jsem i druhý track, který jsem připravovala, ale ono se to změnilo na 1 minutu a tím, že ten track nikdo neznal, tak nikdo nebyl schopný mi to ostříhat tak, abych to mohla nějak zandat, takže tady ten jediný track vlastně ten můj producent měl, takže mi ho zvládl jako rychle ostříhat. Bylo to fakt jako, zjistila jsem to v 8 večer a ve 12 odpoledne už to měli poslaný, takže to bylo fakt jako
Ještě jsem byla v práci, jo, takže úplně no. Jasně. Takže jsem prostě musela dát, ale jako vím to, nechtěla jsem ho dávat upřímně, jako... Že chtěla se něco nového. Chtěla jsem. Škoda, že jsi na to jako nějak viac nezatlačila, alebo něco, lebo však chápeš, že ta vína padá nakonec jako na tvoju hlavu, prepáč. Je to tak. ale bylo to good, repovat vieš, a myslím, že jako kluci budou čumět, co ta holka umí. Děkuju moc, I appreciate it. Ale za mě dobrý, když jsme viděli tvůj klip, tak jsme přemýšleli, kdo si tě vezme do týmu. Chtěl jsem tě taky do svého týmu, ale získal tě Ego tady. Díky bro. Ten text byl dobrý, víš, že šlo vidět, že rapuješ o sobě něco ze života, zjistil jsem z toho, že chodíš do práce. Dobrý to bylo. Děkuju moc, moc si to vážím. Dobro. Ego, super, tvoje svěřenky. Jasně, mně se páčí, jak rapuješ. Že presne jak hovoril Dolár, že do toho dávaš svoje texty, dobre, že opisuješ svoj život. A mne sa ešte páči, jak tam zmeníš potom ten spev. A aj ma zaujali tie melódie, ktoré si použila. Bolo to také, neboli úplne prvoplánové, alebo boli zaujímavé, boli príjemné. Si proste prototyp, pripomínaš mi Missy Elliot, moju obľúbenú reperku. Okay, a máš aj také, že ona dávala switch flow, akože ťažký, tak... Mně se to líbí. Já si toho neskutečně moc vážím, že vůbec vlastně jsem se dostala tady do tady té top 20. Za mě je to hrozně velký úspěch, protože v dnešní době je hrozně těžký jako uspět s hudbou, protože to dělá úplně každý. A i dnešní jakoby scéna, jako ta mladší generace vlastně úplně jako necení hudbu na základě toho, jestli máte dobrou liriku nebo tak, ale spíš na základě toho, jak vypadáte. A tím, že já jsem jako holka, co trošku vypadá jako kluk, tak taky schytávám solidní hejt, takže jsem hrozně ráda za tenhle úspěch a za tuhle možnost. Tak se naopak myslím, že tě hraje do karet, mě ta Emič přijde naprosto top. Jako. Fakt, děkuju moc. Já jsem na to taky pyšná, ale občas to prostě bolí. Zastupuj svý lidi. Přesně tak. Mer. A přinášej kvalitu, chápeš, to je o tom. OK, takže já jsem Nocturnal, jsem z Pardubic a jmen 23 let. Hrál jsem CSko a poslouchal jsem interpreta jednoho, který měl skladbu jménem Nocturnal Rainbow. Strašně se mi to líbilo a Nocturnal Rainbow bylo moc dlouhý, tak jsem to zkrátil na Nocturnal. Přihlásil jsem se, protože to byla fajn příležitost zkusit něco nového. Prostě jsem dal smoke a slyšel jsem nějaký beat, asi poslouchal jsem hodně hudby určitě, když jsem byl mladý. Začal jsem skládat svoje věci. Určitě mi víc vyhovuje studio z hlediska toho, že tam mám svůj vlastní klid a můžu si tam ulítnout, jak chci. Shoutout Tommy Ramsey, shoutout Jorge 22 a buďte swagry. Lil Yachty, okay, let's go! Oh my days, cítím se jak jebanej gát, vobr šmouk, asi vyhulil celý pole, drtím zelený byliny more znova a znova, jenom drtím balím huly magr marihuana, šmouk, cannabis, bong, dobře mě naladil, wow, jsem vyjebanej. To mě bong spíš sundal, já jsem se vždycky sundal potom. Panej killer, wow, baby, dej mi pusu, aha, od teď jenom do bluesu, aha, tvoje tracky jsou trus, aha, moje fresh jak z Globusu, aha. OK, děkuju. Tak máš to za sebou, nervozitka byla? Určitě. Byl jsem nervózní jak hovado, určitě. Ale... Je to za mnou, jo! Homre, pojď, začneme rovnou u tebe, je to tvůj kůň. So, máš personality, máš prostě, si na tom stage, je tě vidět, chyba ti tam autotune, jakože značně, prostě to vlastně, to ti to celé dosralo, že keby to bylo nějaké také viac wavy a takto. To by se možno dalo aj s hlasom ještě troška věc spravit, to nevím, to musím tu napovědět další, ale... Ale good, jakože vibe po piči. Děkuju. Yes, ale to, čo si poslal minule teda, tak úplně crazy věc, tak to byla bomba, no to byl banger. A naživo se to samozřejmě bez toho autotunu prostě nedá jakože pretavit, takže chápem, že si zvolil takto. Pobavila mě hned ta první věta v té skladbě, co si řekl, že
Cítím se jak vyjebanej gad. Jo. To bylo dobrý. A tobě, jako co jsem všechno slyšel asi, nevím, nechci nikomu křivdit, ale tobě jsem rozuměl nejvíc ten text. Jako, že každý slovo ti bylo rozumět. Ani mě nenapadlo, že tam má být autotune. Ten, bylo to dobrý, měl jsi tam i dobrý text, ze začátku se mi líbilo, jak šlo ty trávy a tak. A dobrý, brácho, jen tak dál. Děkuju moc. A já jako tvůj právník ti navrhujem nekriminalizovat se. A v pohodě, to jsme v Čechách, brácho, tu už trávu nikdo nevěší. A v Čechách je, hovorím celkovo, nemyslím, co se týká trávy. Já by som bol rád, keby zostal, veš, na slobodě a aby byl šťastný v živote. Ho vše, ho vše. Teď ego. Ukaž batoh, víš co? Ne, no, fízl. Ne, kecám. To má Luka. Já mám. Ale bude to nejdeby na jednou. Je, jako tvoj právník, dobré? Jako tvoj právník. Ok, děkuji. Za... A jako porodce? Jako porodce, extrémní new school. Hmm. A jo, to bylo jediný. Jediné ta politická korektnost. Kvůli tvým dětem, víš. Chápu to. Děkuji. Dík. Robina, máš slovo. Hele, asi úplně souhlasím s tím vlastně všechno, co řekl Dolar. Ani ten tune mi tam taky nechyběl nějak extrémně. Rozuměl jsem ti úplně krásně, jak kdybys mi to šeptal do ucha. Super, super, super. Úplný new school, úplně, že současná generace. Prepač, Mori. Zajímavý jako objekt. Bavilo mě na tebe koukat, jak ses tam pohyboval. Moc díky. Asi jsem spokojený. Yes. Že dostal si v podstatě samý slova chvály, dokonce právnickou radu, kterou si určitě vezmeš k srdci, že předpokládám, jsi spokojený s hodnocením. Moc. Díky bohu. Reprezentuj svou generaci, the realness. Čau, já jsem Chris, bydlím v Tanvaldě, rap dělám převážně už nějakých 7 let. Malička jsem prostě tancoval hip-hop, miloval jsem Chris Browna a všichni věděli, že tancuju jak zabiják, takže jsem si dal samozřejmě od něj tu přezdívku, akorát jsem to upravil a místo Chris jsem dal Chris. Do soutěže jsem se přihlásil proto, protože jsem chtěl ukázat to, co umím, dokázat něco prostě z toho malého města, odkud jsem, když už jako něco za sebou mám, ale chtěl jsem se prostě pořádně zviditelnit. Cítím se dobře na stage, mám to rád. Je to můj život. Zdravím Golden Seed, můj tým, který se bohužel rozpadl, ale dáme se zpátky dokupy. Zdravím LVBho, Nagata, MC Benda, Haneho, Míčáve. Jsem tady, jdu to zničit a všem přeju bles. Okay. Ty pičo, dobrý beat, kámo. Neříkej gang, vůbec nevíš, co tu je, se chováš jak. Doma hraješ Minecraft a tvoje stará. Tam je píše Dora, nahazí mi ignore. Protože mě nezajímá, je more levná. Děvka hnedka, prca lidi všichni, bez tak keca. Když ti doma říká, že jsi hvězda. Možná more Venuše, místo pele piču máš, hey. Bust down, bust down, bust down, bust down. Čaje seš jako každá. Bust down, bust down, bust down, bust down. Nejsi fakt vůbec špatná. Bust down, bust down, bust down, bust down. Chasing jako každá, bust down, bust down, bust down, bust down. Nejsi fakt vůbec, dělám rap, dělám co chci, sekat vše jako koka, dimit beat, zabiju ti ho. Kde jsem já, není tam ticho, vím co je to bída, proto mě nezlomíš, ne, dělat the really, ey. Oh, shit, yo. Okay. Sorry. Okay. Chrisi, máš to za sebou. Okay. Co se tam stalo? Zapomněl jsi text nebo něco? Zapomněl jsem text, protože jsem to psal čerstvě a vypadlo to zrovna v tom nejlepším, co jsem chtěl ještě ukázat. Škoda. Nevadí, nebyl jste dneska první, možná nebudeš ani poslední. Mm-hmm. První, s kým začneme, ego. Čau, brácho, bylo to jakože super. Čau, men. Bylo to super, mě vůbec nevadilo. To já ani nevnímám, to by nebylo spravodlivé vnímat ten záver. Ale ano, dobré, žádná měkota, ale ani až taky masagenistik to nebylo. Ale bylo super, jsem miloubil ten text, jak si nakladal. Díky. Robine, přišel tvůj čas. Za mě seš jakoby hotovej produkt, vole. Seš hráč. O tom, co jsme vybírali ty klipy, tak jsem řekl,
v Ústí jakoby kamarádovi, že se Dolar vybral tebe do týmu a kámoš mi řekl, že si podělal našeho kámoše o peníze. takže si to ještě vyřešíme. Dik. Ale znamená to, že všechno, vole, co říkáš, ti věřím, má to tak být. OK, co na to Homer, na tohle vystoupení? Jo, mně to přišlo, že tam byl taký dobrý bounce, také přišlo mi to také party troška, jsem tam cítil a bavilo mě to v tomto. Také mě to bavilo, kámo. Já souhlasím jako s kolegami, bylo to jakože good. Tvrdý, dobrý. Co říká Dolar na svýho koně? Hele, brácho, dobrá skladba, hodí se to na party, jak řekl Homer tady. Brácho, co se stalo, brácho? Píči. Ale zapomněl jsem to, vypadlo to. Teď úplně to mělo přijít. Když jsme dávali zvukovku, tak to tam sekal. Tak už nám, ten začátek. Čo tam přišlo? Kuka volá ještě, se to. A čo tam přišlo na konci? Ne, a kapela nedáš to volá ještě? Jsem cigán, jiný cit, jiný sluch, technika. V těle rytmus a flow je jiná. Proto on napíše mě, víš jak? Yeah. A to je přesně tvoje hodnotění. To, co tam hovoríš. Jo, okay. Slyšel jsi hodnocení všech 4 porotců, co na to říkáš? Jsem spokojený, akorát jsem to posral, nevadí, ale díky všem. Podobal na Kalio, ano, mně to nevadí. Ale nevadí. Víš, může se to stát, ale mně se to stane. Ahoj, mně se to stalo a přišel. Že pičo mi vypadne text, moro. Bravo. 100% swag. Já kámo miluji, když se někdo uráží, když se někomu nadává. Dávaj si pozor, nech ti řekl se ho neodjebe. Víš čo, máš zakázané, už nikdy. 4-metrovej frajer, ty vole, ten nás tady rozkop. Ale já musím udělat to správně, jediný co s tím je bůh. Dobré. Další, ACs. Dobrá hláška, žádná výhra. Říkaj, hodiny je, co potom povíme, když mezi sebou vymetají si community koniny. Oh shit. Je. Je to brigáda prostě. A co v něm máš, co v něm máš? Ukaž nám, co máš, Baťo. Ukaž nám, what's in your bag? Hoši, už se na ně vysereme, pojďme ke mně, vole. Otázku na tělo. Jako jak jde, jak svítí v sluníčko? Vidím tě, že máma se tě spýta ráno něco a ty, že hej, mám lidé, dobré, to si... Zabiják, to je moc, zabiják. Kámo. To je nejvíc. Že po dvou vetách. OK, bude hodně zajímavé, jo, vole, 6. epizoda. No nic, vole, jestli se ti líbí reakce, kde, vole, věcmi si jenom koukám. Občas tomu něco řeknu. Jestli se to koukáš sem, tak jsi skurvenej zabiják, skurvenej frajer, brácho. 17. Followač. Sledujme na Instagramu Made by Nopi, kámo. Dej mi podporu, dej mi shoutout, uděláme z Nopiho něco big brr. A dem, jak zmrt. Ej, skrrt. Díky. Shoutout to Mac, dobrá epizoda, pobavilo se, rád, že se můžu na to společně, se na to můžeme takhle kouknout, díky.